Čaute lidi, jdeme hrát vlastně tady tu hru, já jsem zapomněla, jak se jmenuje, vlastně jdeme si ji zahrát, takže tady máme zase nějakou nabídku, reklama, čekajte, tak, pak tady máme křížek, play, takže teďka tady máme, já jsem skončil na level 5, tak si ho dáme křížek, ready, tak máme 3 soupeře, aha, tak schválně, 30 sekund na to, tam jsme se připravili, takže to tady, hele, vidíte. Posuňte na další level i svou virtuální kartu. Vyberte si jeden ze 3 motivů dlouho očekávané hry Kingdom Come Deliverance 2. Právě teď v Georgii. Česká spořitelna. Level up your life! Tak to tady trošku vylepšíme. Tak, reklama. Nevím, to je nějaký hra, nevím, jaký počítá nebo jak. A vlastně ta hra je o tom, abyste si zabezpečili vlastně své místo, abyste prostě udrželi v pořádku své zdraví a abyste zabili ty monstra, který vás nahání jako. Tak, to asi vypnu úplně zvuk. Tak. Tady trošku vylepšíme. Já se tady vylepším trošku. Vylepšíme. Tak. Dobrování ještě nemáme. Máme kasino. Ne, taky ne. Škoda. Zase nějaká reklama, nevím, co to je úplně z blbosti. Ty vogo. To je hrozný, dámy pánové, ty reklamy, hele, já to asi stříhám normálně, já to vystříhnu. To vystřihnu. Tak, křížek. Já to nechci hrát. Škoda. Já musím hrát hry, které vlastně nemají reklamy, protože s těma reklamama to je úplně na prd, jako. Tak, překopneme. Tak, máme tady. Už mám tady. Kdo leze? Na 8. Jo, my už máme vlastně 5. Takže my nemůžeme už jako vylepšovat ty zbraně. Takže prostě už nemůžeme mít zbraně, ne? A já chci pro. Dobře. Reklamu za to, abych nechcíp. Minecraft nějaký. Já jsem minulý video moc nepovedlo, protože já jsem měl hrozně jako zvuk zaplej a nebylo mi skoro rozumět, ale tady doufám, to bude už lepší. Tam už odpočítávat, takže dobrý. Teď. To je hrůza, tak já jsem dal asi to. Ale já teďka jako natáčím dvě hry, no. Ale ne, ono to stejně nešlo, takže. To je blbé. Tak. Tady mám úplně super něco. No.
to musím vylepšit, proto tady máme tolik reklam. Ty vago. Je ráno, že jo? Ještě trošku zívám. Já jsem jako nový youtuber, si znáte přírodovědec, má značku jakoby kanálu jak se to říká, ve fialovém tom kroužku. A já vám teďka prozradím jméno, ale nikdy mu to nesmíte napsat do komentářů, jinak mě zabije, jo? Jmenuje se Adam Horvat. Jestli znáte teda vůbec. Natáčí hodně Minecraft. Pardon, já jsem trošku nemocnej. Natáčí hlavně Minecraft. Někdy i jakoby, nevím, jestli natáčí Fortnite, ale hraje ho hodně. Freddy Fazbear taky. A spíš ten Minecraft, no. Tady koukneme. Tady někdo je? Ne. Jo, je tady. Tak. Máme tady to. On už někdo on už jenom má chcípnul nějaký, asi nějaký ten Dčko, které neumí hrát vůbec. Pozor, ale pozor. Tak jo, počkat. Tady budeme. Bych sem dal si kasino. Nebo tady, to je dobrý. Máme to na to. Tak. Já potřebuji tohle. Abych si vlastně vydělal. Takže tady to je fakt potřebný. Majáček. Tady jsem jich dal něco, počkat, co je tady? Nějaký blbosti. Blboviny. Jo, tam by dal tady to. Tak. Jak nám to bude vydělávat víc a budeme jít na to kasíno, já chci to kasíno. A už máme na kasíno. Kasíno. Ale počkat. My tady mám... Ojoj. Tak co to je? A mám, pánové, napište do komentářů. Jestli mám jako teďka vypnout natáčení a jestli to mám ještě jako zachránit. A nebo jestli mám udělat teda jako druhý díl, jo? Chcete, abych udělal... Já radši udělám druhý díl. Protože já dneska mám ještě jedno video natáčet, takže... No. Hele, asi udělám druhý díl. Tak, dámy a pánové, dávejte lajky, odběr a čau.